Praha má svůj virtuální model. Ten zobrazuje budovy, terén a infrastrukturu. Díky modelu bude možné zobrazovat a simulovat nejrůznější jevy a předvídat dopady dříve, než se tak ve skutečnosti stane. Jakým způsobem plánovat město, kolik zelených ploch, kde by se staví například nějaká čtvrť, jak prostě nastavit ten život tak, aby byl příjemný například. Po druhé, když plánujeme nějaké uzávěrky ve městě na několika místech, nasimulovat si to předem, aby nedošlo k takovým nepříjemným situacím, kde lidi si stěžují na to, že to není koordinované, tak to se dá například jako nasimulovat tady zde na tom 3D modelu. Tady vidíte vyfrézovaný model části Davids. Je to vlastně první milník projektu virtualizace Prahy. A když si nasadíte na hlavu brýle pro augmentovanou realitu, tak ten model ožije. To znamená, že uvidíte třeba proudění vzduchu v uliční síti, uvidíte znečištění ovzduší. A to jsou vlastně první věci, které tady ukazujeme, že jde vizualizovat pomocí augmentované reality. Pomocí augmentované neboli rozšířené reality je možné nasimulovat dopady stavebních nebo dopravních záměrů, ale třeba i chování Vltavy při povodních. Pilotní projekt teď čeká pokračování. Těším se, že po modelu toho kampusu a Prahy 6 budeme mít celou Prahu krásně zmapovánu a že skutečně pomůžeme a budeme jezdit do práce o 10, 15, 20 minut rychleji. Kdyby o 3 minuty, tak by mě to potěšilo. Do konce letošního roku chceme skutečně dobudovat to zázemí, chceme se zaměřit na dopravní modelování a simulace a zároveň chceme propojit projekt se strategickým projektem datové platformy hlavního města Prahy. Virtuální model by tak měl být další z projektů, které zajistí efektivnější fungování hlavního města. Lukáš Kubát, Televize Praha.